sobotu 3. února proběhly v základní škole generála Klapálka dva dvojzápasy ve volejbale. V prvním hostili naše dorostenky celek Teplic. Bohužel do domácí sestavy zasáhla chřipková epidemie, mohli postavit svým soupeřkám v plné síle. V tomto zápase podlehly naše dorostenky svým soupeřkám v poměru 2-3 a 0-3. Druhý zápas, který se ten týden hrál v tělocvičně základní školy generála Klapálka, byl rovněž ve znamení ženského volejbalu. Družstvo žen Kralupského volejbalového klubu se utkalo s náročnými soupeřkami týmů z Chabařovic. V tomto utkání naše ženy prohrály 1-3 a 1-3. Na stadionu Čechie Kralupy probíhá fotbalový turnaj dorostenců. Tu 11. února v tomto turnaji hostili naši dorostenci fotbalového klubu Kaučuk Kralupy fotbalové dorostence Elektrárny Mělník. Oba tyto celky jsou účastníky dorostenecké A třídy, kterou naše družstvo vede, a Elektrárna Mělník je na 3. místě. V uplynulé sezóně Kaučuk utrpěl s tímto soupeřem jedinou porážku. Na Čechy se tato družstva rozešla s remízou 2-2, po poločase 1-0. Oba góly za Kralupy střelil Mázár.